ale zpívám. Kdyby se mě něco trvě, aby ho zpíval. Jejo, jsi střízlivý na to. Já bych, jejo, uděláme ten růz, dívej, my se domluvíme, že uděláme každý 20 řeků. To znamená, no, by to jako, aby jsme si sformovali těla, jako by, no, pro dobře. Ještě, že jsem řekl špičky. Ne, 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 tak budeme počítat, dneska počítejte nám to, jo? Ne, my budeme počítat. Ne, dneska počítejte. Balár, to bude zatres počítat, ale 100 minut 20. Ano, je 100 minut 20, ano. Tak, pojďme. Počítat. Co? Budeš počítat, počítej. Do 20. Počítej. Pojďme.